strana 61, cvičení 2. Přečteme si zadání, odpověste na otázky. Kolik dní trvají, trvá za a letní měsíce? Tak tomu by se hodila ta úvodní tabulka tady. Letní měsíce, letní měsíce, žlutě červen, červenec, srpen a počty dní 30, 31, 31. To bychom si mohli pamatovat. Vrátíme se do cvičení, takže červen 30, červenec 31 a srpen ještě jednou 31. Vypočítáme desítky 30, 60, 90 a k tomu 0, 1, 1, 92 dní. Je to tak? Letní měsíce trvají 92 dní jdeme na podzimní měsíce. Vrátíme se do té tabulky. Podzimní měsíce. Září, říjen, listopad. Září 30 dní, říjen 31, listopad 30. Budeme si to pamatovat, vrátíme se do cvičení. Tak ještě jednou a už tam budeme. Takže jak to bylo září, 30, říjen 31 a listopad opět 30, takže 30, 60, 90 a 1 k tomu 91. Je to tak? Podzimní měsíce trvají 91 dní. Je to tak? Prázdniny. Tak, ale na to už nepůjdu do tabulky. Tady už jsme měli něco o tom. Letní měsíce a prázdniny mají k sobě hodně blízko. Červen, červenec, srpen. Takže, co, kdy jsou prázdniny? Červenci a v srpnu. Červenec, srpen. 31 plus 31, 2x31 rovná se 62. Tady se myslím, nepleteme. Ano, nepleteme. Prázdniny trvají 62 dní. To je dost dlouho. No a školní týden. Juj, tak to musíme nějak počítat. Školní týden. Normální týden má. Sedm dní, sobota, neděle, nechodíme do školy, takže sedm minus dva rovná se pět. Pět dní trvá školní týden. Ano. No, jarní měsíce. Co jsou jarní měsíce? No, pamatujeme, podíváme se do tabulky a zkontrolujeme. Březen, duben, květen. Tak, březen. 31, dní duben 30, 31. Zapamatujte, vracíme se sem a jsme u Ečka. Březen 31, duben 30 a opět 31 květen jarní měsíce. Tak to je podobný jako s těma letníma. 30, 60, 90, a dva dny k tomu. 92. Zkontrolujeme. Ano. No a poslední. Kalendářní týden. Tak o tom už jsme tady jednou mluvili, protože když jsme mluvili tady o školním týdnu, takže kalendářní týden má sedm dní. Na tom není co počítat. Výborně. Prošli jsme všechny otázky. No a já si myslím, že jsme si trošku oživili vaše znalosti o roce ročních obdobích, měsících, no a počtech dní, které jednotlivé měsíce a roční období mají.